Karavanové dobrodružství. Že? Chcete hledat poklad? Co? Tady to máte. Tahle mapa vás zavede k rudému rubínu nad rozlehlým Tyrkisem. Legenda praví, že slavný cestovatel Jesse Jones řekl, že to byl jeden z... Odvážní cestovatelé, pojďme najít ten poklad! Jupi! To je hustý. A má i kánoj a kolo. A taky postel na odpočinek. Tak jo, vyrážíme. Bude lepší, když zůstanete. Mohlo by vám být špatně, je to nebezpečné dobrodružství. Jedeme! Páni, už jsme tu. O, podívejte na ty domky, ty jsou krásné a tak zářivé. Musím se vyčurat! Poslyš, Koali, pojď za mnou! Haló, počkejte na mě! Dostaneme se tudy k modrým stromům. Co kdybychom se vrátili ke karavánu? Ani náhodou, musíme najít kulaté vodítko. A našla jsem je, našla jsem modré stromy. Myslíš? A co kulaté vodítko? Nic tu není. Musíme udělat dva kroky doprava a dva kroky doleva. Pravo, pravo, vlevo, vlevo. Jsme na stejném místě. Vůbec nic tady není. Ta mapa je špatná. To je tak těžký. Nikdy nenajdeme rudý rubín. Ani obří Tyrkis. Podívejte, co jsem našla. Kulaté vodítko. Rychle do karavanu! Koali, není to tvůj karaván? Fuk, málem jste převrhli karavan a mohli jste si ublížit. Ztratili jsme míč. A poklad? Ne, podívejte. Poklad? Musíte! Je to je rudý rubín nad obřím Tyrkisem. To musí být ono, to je nádhera. Je to překrásné. Poklad, než jsou přátelé. Myslíš, že věřili té mapě Jesse Jonese? Já nevím, ale je tu takový klid. Spolu zažívají dobrodružství.
mi všechno spraví. Ty, Wendy, hele! Wendy, pomůžeš mi dostat se z toho? Už jste někdy viděli krátery měsíce? Vypadají jako oči, že jo? Lady! Ukaž se, jsem expertka na uzly. Když dám tohle tam a tohle sem... Jo, dostanu vás z toho. Jedem! Přijdám na rychlosti. Na provaze je uzel. Wendy, můžeš nám pomoct? Rozvážeš ten uzel, prosím? Viděli jste, jak se měsíc usmívá? Wendy a její měsíc pořád má hlavu v oblacích. Vůbec si nás nevšímala. Není to dobrá kamarádka. Myslí jenom na sebe a vůbec nám nepomohla. Mohla bys zaletět pro misi? Ani nevím, kde začít. Chceš s tím nějak pomoct? Ty víš jak? Pochybuji, že je to těžší než titul z astrofyziky, že? Volant dáme nahoru. Ale to je kolo. Jasně, kolo jde dolů. Kolik to má vlastně kol? Mám vám s něčím pomoct? Ano, prosím. Já to spravím. Jen to chce trochu poštelovat tady, trochu tam... Já to spravím, protože jsme tak moc dobrý kamarádky. Tada! Není zač, kamarádky, můžete se na mě vždy spolehnout. Aha. Tohle jde sem. A tohle sem. A tohle? Potřebuješ s něčím pomoct? Ne, díky, už mám skoro hotovo. Vyšlo to perfektně. Pomůžu své skvělé kamarádce, Lady. Potřebuju, abys mi opravila vozík. Je rozbitý. Podívej, co udělala Katie s plotem. Nahni je se sbírat. To je pohroma. Snaží se pomoct, ale v tu chvíli dopadneme jako ten plot nebo kolo. Někdo ji musí říct, aby přestala. Nahni mě ti pomoct, kámoško. Ne, není třeba. Vyřešíme. Měla jsem tě poprosit o pomoc při opravách. Jsem to ale pohroma. No, prostě jsem v tom dobrá. Můžeme to dělat spolu. A navíc, vůbec nejsi pohroma. Jseš expertka na hvězdy a já bych se chtěla od tebe učit. Moc učit. Takhle se můžeme koukat na měsíc společně. To je paráda. Neboj se, Winnie, já to klidně opravím. Ne! Wow.
Zmrzliny s mnoha příchutěmi. To je vedro. Proč nejdete sem? Je to osvěžující. Nám vedro není. Náš mráček nás příjemně chladí. Mám pro vás návrh na ochlazení. Tak honem, honem, už se mi vaří mozek. Hele! No ne, můj cupcake je zmrzlina. Můj kočárek, ne! Není to vynikající? Fuj, tvoje zmrzliny jsou nějaké divné. Nahoře fantazie jíme jenom zmrzliny z věcí. Máme je moc rádi. Moje je dokonalá. To je dobrota. Mňam, mňam. Samozřejmě, chutná jako cupcake, ne jako věci. To já mám raději chuť věcí. Tak jo, co kdybychom spojili moje cupcakey s vašimi věcmi? Upekla jsem jich spoustu. Myslím, že když je spojíme s těmito věcmi, uděláme zmrzlinu pro všechny. Výborný nápad. Klobouk, jahoda, jahobouk. Čokoláda s lavičkou, čokoláhe, vanilka, balón, balónia. Tak to je tady originální příchuť. A pořád osvěžující. Budeme tomu říkat souhra fantazí. Pojďte. My připravíme zmrzliny a vy je rozdáte v okolí. Prosím, já chci jednu na doma. Já také. Páni, jak mám tohle všechno doručit? Mám pro tebe překvapení, Connie. Podívej se. Udělala jsem pár úprav na kočárku. Doručíš všechny zmrzliny? Jo, zmrzlina neplné obrátky. Baví mě dělat zmrzlinu. Zmrzlina, skvělé osvěžení. Jednu botonilu, prosím. A jak asi chutná s bubínkem? No, já udělám zmrzlinu s... s tímhle. Skvělá zábava. A zmrzlina, a zmrzlina, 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 zmrzlina. Zmrzlina. Já jdu na snowboard. Dobře, všechno je hotové. To není příchuť, kterou jsem chtěla. Uděláte mi jinou? Trojitý kužel. Connie, kde bude další zmrzlina? Babies, potřebujeme... co se to stalo? No, už nemáme žádné věci, ale ještě zůstalo létající talíř. Kam jdete? Ten talíř potřebuju. Vraťte se. Baby, stý více zmrzliny. Dejte mi to. Jsi v pořádku? Co se stalo, Connie? Asi jsme to s tou zmrzlinou trochu přehnali. Connie byla tak moc hodná. Musíme jí to oplatit. Překvapíme jí. Pomůžete? Použijeme všechny věci a... souhru fantazie. Změníme je v zmrzlinu. Páni! To je pro tebe. Jsi skvělá kamarádka. Mám tě ráda. To je ta nejvíc chutná osvěžující zmrzlina. Služný zmrzlinový stánek. Yeah. Jak to, že jsem na to nepřišla? Yeah. Stejně mám ráda nejvíc tu z věcí.